T'as les tombeaux d'évêques. Mmh. Ah, t'as les Lorrains. Bon, c'est vraiment... Tady to povolilo, ta tenze, tom svalu. A tady ještě malička. To už uvidí, co to udělá. Tak, vyposeď se. Tak, polož se. Tak. No, dáme ti takovou lehkou trakci. Uvolně se neškrtím. Tak, uvol se. No, bylo to? Jo. Tak, to bylo. Jo. Šlo to až dolů. Celá páteř to až do nohou. No. Ty jo. Já už jsem hotový. To no, výborně. To stačí, tady to. Tak, spodní záda bolí, nebo ne? Vůbec nic nebolí. No a teď si představ, Pepi, co by se jako všechno stalo, kdyby nás lidi najednou jako učili, že si všechno tvoříme sami, že včetně našeho zdraví, co by dělala taková celá oblast zdravotnictví, farmacie. Právě krásně v hovoru s Bohem. Tam říká, že vlastně všichni tady ty společnosti jednají ze strachu, protože by vlastně tohle to všechno skončilo, že jo? A tím, jak oni se bojí o svou práci, o svoje řemeslo, tak prostě se udržuje tady ta nemoc, no. Spíš nevědomost. Ano. Čau, tady Josef, já tě zdravím u dalšího videa. To je pocit. Právě jsem tady v autě a jsem po, jak bych to nazval, meditaci, po narovnání, harmonizaci, konzultaci a to já nevím, co všeho. Každopádně jsem byl s Tomášem. A s Tomášem je to vždycky fajn. Tomáš ví, co má dělat a je na správném místě. Pokecali jsme si dobře, natočili jsme pro vás video. Dělali jsme i pár záběrů z prokřupání a masáže. Jenom tak, abyste si mohli představit. Každopádně, jak říkám, s Tomášem, Tomáš není jenom masér, není to jenom člověk, který si vás vyslechne a dá vám jiný nadhled, ale je to taková bytost citlivá a pěkná. Každopádně, co chci říct, je, jak důležitý je cítit se dobře v těle. Teda aspoň pro mě. Pro mě je důležitý cítit se dobře v těle. Já jsem fakticky poslední měsíce, v listopadu jsem byl v nemocnici s oboustranným zápalem plic a od té doby, co jsem se vrátil, tak jsem si uvědomil, jak důležitý je zdraví a jak důležitý je cítit se dobře v tom těle. A můžu říct, že potom, co teď dělám, beru ty probiotika, zase jsem se vrátil ke cvičení a pečuji o to svoje tělo, o to svoje zdraví, dám si pozor na to, co jim, tak se cítím úplně znovu zrozený, normálně wow. A právě k tomu životu patří i maintenance, takový servis, servis těla a to zajít si právě k někomu, kdo mi to tělo srovná, kdo mi ho ošetří, kdo mi dá zase nějaký nadhled a tak dále. Jo? Protože tohle to tělo jednoho dne odevzdám a věřím tomu, že moje vědomí je nesmrtelný a na chvilku spravuju, nebo na chvilku jsem v tomhle těle, mám tu možnost být v tomhle těle, ale jednoho dne tohle tělo odevzdám a vrátím se Bůh ví kam. Každopádně, dokud mám to tělo, tak mám jenom jedno. A záleží na mě, kdy ho zruším, kdy ho zhuntuju, kdy ho
prostě s ničím. Ale věřím tomu, že pravidelný servis, správná životospráva, dobrý, správný potravinový doplňky, pohyb, zdravý život a i to, že dělám, co mě baví, co mě naplňuje, tak to všechno buď zpomaluje to stárnutí, anebo urychluje stárnutí. Takže tohle video bude s Tomášem, bude to o jeho práci, bude to o nás a bude to jenom tak, abyste se mohli i nacítit. Každopádně, Tomáš doporučuji, já bych vám nedoporučoval něco, co nefunguje, ale Tomáše 100% doporučuji, rád k němu chodím. Kontakt najdete samozřejmě pod tady tím videem, nebo mi napište, nebo přímo Tomášovi, nechám tam i odkaz na jeho Instagram a užívejte. Mějte se krásně, díky moc za všechny zpětné vazby, sledování a tak dále a dělejte něco pro svoje zdraví, pečujte o svoje tělo, protože máte jenom jedno na tenhle život. Teďka vlastně s novým rokem přišlo, jak jsem říkal, nevím, jestli to je tím, jak jsem si zpracovával některé věci jako sám a zvědomil si, tak člověk má tendenci jít v tom svém sebepoznání jako hloubějc a hloubějc. A díky tomu mám pocit, že jsem jako i otevřeli jiní, já nevím, jestli kanály nebo formy, takže víc vidím v těch obrazech ty nápovědy, třeba které mě dřív vedly, já nevím, přijde člověk, že ho stojí a já na něj, okolo něj vidím třeba nějaký obraz, se mi vyjeví. No to je jako vteřinový záblesk. A já řeknu, aha, proč to tam je, si říkám duchu, že jo, tak a teď s tím jako začnu komunikovat a ono mi to vlastně navádí a já jsem schopný během vlastně chvíle tomu člověku identifikovat, proč to tam má, z jaký doby to třeba pochází, nebo ze vztahu, nebo proč se to tam jako drží. A v momentě, kdy jako vyřešíme tu příčinu, tak jako mizí i ta bolest. No, což vlastně se mi začalo překvapit, že od těch klasických masáží nebo od bloku jako takových, tak jsem si uvědomil, že ta cesta může být úplně jako jinačí a mnohem snažší a jenom vlastně skrze pochopení to, co si vytváříme, tak jak ty jsi říkal v nějakém příspěvku, že myšlenka, slovo, čin jsou tvůrčí. Jo? A jestliže se dostávám do fáze, kdy já jsem na jedné straně přesvědčený o něčem, že vím, že to není dobře, ale na druhé straně jako dělám opak toho, tak se vlastně dostávají ty dvě jako věci do konfliktu a vzniká nemoc, vzniká problém. No a teď ono se to někde, protože pokud to dělám dlouhodobě, tak se ten symptom projeví někde na těle. Většinou jsou to ramena, krky, že jo, a podobné věci. Jo? To je super. No. Takže teď říkám, mám pocit, že jednak víc vidím, co předtím to byly jenom jako záblesky, vždycky čas od času, a teď mám pocit, že to vidím jako kontinuálně, pořád, že přijde, kdo přijde. A může se stát, že taky nic nevidím, tak si řeknu, je to správně, nic vidět nemám třeba, jo. No a začal jsem si víc povídat jako v duchu sám se sebou, nebo s vlastním já, vyšším já, nebo s božstvím, ať to nazve každý, jak chce. No a v podstatě mě to hodně pomáhá i co se týče, když potřebuji něco vyřešit sám u sebe, vždycky jsem měl tendenci hledat všude okolo. Ještě do dneška mám jako občas, jako, že potřebuji tamhle si udělat jako jiný náhled, protože to slepý místo u sebe nevidím. Jo? A možná ho nechci vidět, nebo se ho bojím z nějakého důvodu, tak oslovím někoho, aby mi s tím jako pomohl. A teď si díky tomuhle tomu jsem schopný k těm věcem docházet pomalu sám. A to je přesně to, co vždycky říkali všichni, jo, všechno máš v sobě, všechno musíš najít v sobě, všechny odpovědi. A já jsem nevěděl jak. No a už je to tady. No super. Takže se to jako děje. Ty je super. No, je to dobrý. No a pak zažívám takovýhle zpětný reakce jako od lidí, kteří fakt jako zažívají něco, co se jako vymyká, co se vymyká našemu běžnému chápání. Jo, ať už je to, já nevím, působení na dálku, nebo přijdeš na masáž, že jo, já to jako rozvolňuji energií a
teď každý si pod tím představí, já nevím, jo, jak by si představil rozvolnit energii, svala třeba. Právě, no. Jak si to představíš, když bys třeba lidi, kteří tomu nerozumějí nebo tomu nejsou vůbec otevření, tak řeknou, ale to je blbost, to nefunguje, že jo? No, tak jak bys jim to vysvětlil ty? Protože už tady byl několikrát. No právě ty jsi to řekl krásně, ty jsi řekl tělo, mysl, duch. Nebo tělo, mysl, duch. Myšlenka, slovo, činy. Ale zároveň je to tělo, mysl, duch. A ono to není jenom o tom tělu, ale je to o té mysli a duchu. A to tělo je jakoby to, v čem jsme tady v tom hmotném. To je to tělo, to hmotný, tady to. Ale k tomu je ještě ta mysl a je tam ten duch. A pokud já v mysli dlouhodobě něco řeším, trápím se něčím, mám nějaký problém, tak ono se to projeví na tom těle. I když mám nějaký cíl, nějakou touhu, nějakou vizi, tak se to projeví v tom hmotném, v tom fyzickém. Vlastně všechno, co tady vidíme kolem sebe, i tady ty žaluzie, nejdřív vznikly v nějaký myšlence, než se to zhmotní do té hmoty, do toho hmotního. To znamená, ten sval, to tělo, je vlastně to, v jakém stavu dneska máme tělo, je výsledek to, v jakém stavu je naše duše a na čem přemýšlí naše mysl. Mm-hmm. Takže je to takhle dohromady, ale myslím si, že to tělo je ta konečná fáze, je to ten důsledek a ta příčina je právě ta mysl. Tam to začíná v té mysli, jakoby, jak kdyby jsme tvořili nejdřív v těch myšlenkách, pak v těch slovech, o čem mluvíme, čeho jsme plní, a pak to dáváme do těch činů. Takže to, že jdeme a najednou si někde vytrhneme rameno při cvičení, tak je to, na čím jsem přemýšlel poslední měsíce, dny, týdny. Jo? Co si řeším ve svém životě? Protože to už je ta příčina. Jo? To je krásný sledovat třeba, i když já třeba jím a vím, že moje tělo už to nechce, tak mi to třeba vypadne z ruky, nebo se zakašlám. Ale dřív jsem tyhle ty signály, tomu řeknu signály, nevnímal, ale teď už to vnímám. Taky teď jsem před dvouma týdnama jsem jedl puchtu, dal jsem si to před celou pekáč a začal jsem to jíst a teď doma jsem se zakuclak a spadlo mi to z ruky. A říkám, aha, děkuju, moje tělo už to vnítá. Že prostě je to ten konflikt, kdy já mám přesvědčení, že vím, že mi to nedělá dobře, že se teď přežírám, ale přesto všechno to dělám, tak reakce toho těla je už vykašlej to, schoď to na zem, ale často to neposloucháme. Nedáváme, nejsme schopni si to jako dávat do souvislostí a považujeme to za jako banální. Jo. To se prostě stane. Jo. To, že jsem si zlomil nohu, to se prostě stane. Tak. Ale že tam je nějaká dlouhodobá příčina, která to jako ovlivňuje, no tak... Každopádně to rozvolňování svalu je právě to působení, že ty vlastně můžeš tam hodit tu informaci a začít tím, protože ty rozvolníš ten sval, pomůžeš tomu člověku na ty fyzické bázi, ale pokud ten člověk odejde tady odsaď a zase bude přemýšlet nad těma stejnýma věcma a bude furt řešit ty stejné věci, tak stejně se mu to tam zpátky dá. To jo, a teď si představ, že to děláš ještě ne tím, že to rozvolníš jako rozmasíruješ, ale že to vlastně rozvolníš jenom tím záměrem. Ano. Jo, že jako myslíš na to, že vlastně tady ten sval někde začíná, tady končí a ty tam vlastně jenom si jako představíš teda, že ten sval někde začíná a končí a vložíš tam ten záměr, že od toho bodu A do bodu B se ten sval má jako uvolnit. Takhle nějak to jako asi probíhá. A mně se líbí třeba i to, jak jsem teď říkal o tom jednomu klientovi, že si za ním nemohl přijet, protože byl nemocný, měl covid. A on ti říká, že byl v kanclu a ty jsi řekl, jo, dobrý, sedni si. A teď mu říká, že ho bolí jako rameno, páteř, tady to. A ty jsi mu to říkal, jo, a že to tam vidíš a řekneš, popiš to ty schválně. No, že jsem, jednak jsem teda, protože měl bolesti hlavy, tak já jsem vlastně jako pracoval s tou bolestí té hlavy a uvolněním té šíje. To asi během, nevím, jestli to trvalo 2-3 minuty, tak on jako hnedka navnímal, že ta bolest jako ustupuje. No a pak říkám, tak když už jsem jako byl napojený na něj, tak říkám, vidím tam ještě, že máš na rameni určitý tlak, fyzickou jako zátěž, nebo ne fyzickou, mentální, psychickou, ale projevuje se to pak do té fyzické podoby v tom rameni. A on, jo, to mě bolí rameno, no to je pravda. A já jsem myslel, že to mám jako od kliků. A já říkám, no to by tě bolelo, ale i to druhý, ne? A on, no to je taky pravda. A
Takže jsme pracovali s tímhle a ještě jsme jako potom dělali plíce, protože ty nám mě úplně jako vysvětli. A já říkám, ty hele, ty máš ještě jako oslabený plíce. A on, no, to mám asi po tom covidu. A já říkám, ale tam zase bude nějaká psychosomatická příčina, která potom jako energeticky oslabuje ty plíce. A pak přijde jakákoliv, ať už viróza, covid, to je jedno. A půjde do toho nejslabšího místa v tom tvém těle, kde jsou třeba zrovna ty plíce, jo. Který, nebo ten covid se tam na těch plících jako propisuje. No a takže jsme se dostali k tomu, že v jeho životě jenom za poslední dekádu jsme došli k dvěma bodům, kdy 4 roky zpátky a 7 let zpátky on řešil rozchody ve vztazích, ale vždycky ten rozchod nemohl nějakým způsobem rozdejchat. Hmm. Jo, a teď se to projeví v těch plících. Hmm. A on, já už jsem si ale dělal odpuštění a to, a já říkám, no ale kdyby si to udělal tak, jak by to mělo být, tak ty plíce oslabený nebudou a mě se nebudou ukazovat, jakože s nima mám pracovat, jo. A já jsem třeba paní, to už jsem tenhle příběh jako vyprávil hodněkrát. Přišla za mnou paní, bylo jí asi kolem 70 let a že má zatuhlý, zamrzlý rameno a ruku fakt zvedla takhle asi do výšky brady. A jen vlezla do dveří, tak já říkám, tyjo, zase neumí zepřít chlapovi. Vím, jak ho proběhlo hlavou. A já jí říkám, tak jsem si jako postavil, říkám, stůjte rovně a ona stojí a říkám, máte pravý rameno, tak o 2 cm vejš než to levý. Ona, ale já stojím rovně. A já říkám, no dobře, jak to neřešte. Teď jak jako koukám na ní a říkám si, tak něco tou rukou jako zvedá a má to ruku jako nahoru, že něco jako tahá nahoru, nebo na ní něco tlačí jako z vrchu a ona se to snaží jako přetlačit. A teď najednou vidím zase ten okamžik, kdy tam vidím jako kostky vyskládaný. Jo. A říkám, tyjo, co je to za kostky, si v duchu jenom jedu takovou konverzaci. A teď mi přišlo, že to jsou cihly. A já, proč cihly, panuš? A že jsou to stupně psychický zátěže. A říkám, aha. Říkám, no tak to můžu sundat? Ne. Říkám, aha, tak musí ona? Musí ona. Říkám, dobře. Říkám, můžeme to změnit, můžeme to jako uzdravit, ale může se taky stát, že když to změníme, že se vlastně propíše ta změna jako do vašeho života. Říkám, šlo mi k tomu, že se neumíte zepřít svému muži, protože to je pravý rameno, že jo, máte tam jako kostky, vidím to jako cihly. Jo, a ono, o, můj manžel je zedník a on mě celý život na mě jenom žve a začala takhle jako popisovat a vám tam začala plakat. A já říkám, no a to je právě ono, proč vlastně vám zamrzá to rameno, protože rameno je kloub, který má jako největší rozsah pohybu. A vlastně nás, když někdo nebo něco začne omezovat, tak se to zase začne propisovat v tom těle třeba tím, že to jako zamrzá, zatuhá. Jo, a najednou jsi jako omezený v tom pohybu. No a Tak jsme to jenom prokonzultovali, ona, že to chce uzdravit. Já říkám, no, ale může se stát třeba, že to změníme a vy se třeba taky můžete rozejít. A ona, jo, chci. Říkám, dobře. Tak je to jako, a to bylo právě to, že jsem to nemohl udělat za ní. A musela si o tom rozhodnout sama. Jo, protože bych to udělal za ní, tak jako přebírám tu zodpovědnost za její rozhodnutí, což mě nepřísluší. No, tak ona si šáhla na to rameno, hodila ty kostky jako na zem, že jo. Jsem k tomu navedl a na to jsem viděl, snad během opravdu minuty se jí srovnali ramena úplně do roviny. Říkám, tak a zvedněte ruku. Tak ona zvedla tu ruku úplně nahoru. Ona začala plakat, že jo. A teď mě taky vrkly slzy do očí a říkám, ty brďo, to není možný. Jo, a to jsem si jako vůbec nedotkl. Všechno proběhlo asi v horizontu půl hodiny. Jo. Takže paní zamrzala ruka jenom 10 let a pak během půl hodiny tam je takováhle jako změna. Čili když si řekneš, že tohle dokáže jako myšlenka, nebo respektive naše soustavné přemýšlení nad nějakým stavem, ve kterém se nacházíme, no tak, když dokážeme tvořit bolest, no tak dokážeme tvořit i spoustu jiných věcí, ať už včetně úspěchu, neúspěchu, hojnosti. No, vlastně, teď se dostáváme ještě pořád, to je vlastně ta odpověď na ten sval, jak jsi říkal. Takže ta jedna rovina je nějaká masáž, kdy já tam budu rozvolňovat ten sval, léčit tu nemoc, ale ta druhá rovina je to uvědomění. Támhle vidím něco, máš na plicích, jo, a jdeme dozadu, co se stalo, co si nemohl v životě rozdejchat. A vlastně ten člověk si to uvědomí na té myšlenkové a na té duševní bázi a tím se mu to může uvolnit v tom hmotném světě. Stejně jako ta paní si to nejdřív musela tam rozpustit v tom myšlenkovém, duchovním a pak až v tom hmotném, je to uvolněný. Ale jinak to nemá smysl tam nějakým způsobem do toho asi hrabat,
Protože tam je pořád ten blok, tam někde v tom mysl duše. No jasně, pokud bys to chtěl rovnat fyzicky, tak jednak tu paní by to strašně bolilo. Hmm. A za další ten výsledek by byl třeba možná jiné desetinový. Opravdu pak ty lidi třeba říkají, hele, no to nepomohlo, to jako nefunguje, jo. Furt to bolí, furt to cítím. A to mě vlastně dovedlo k tomu, že nemá smysl jako tupě brát ty klienty jednoho za druhým a v podstatě si tady mechanicky něco odmaká, ale je potřeba v tom hledat ty souvislosti. No. A zároveň jako přivíst toho člověka, hele, je potřeba, aby se nad tím jako zamyslel a je samozřejmě na tobě, jestli se v tom udržíš, anebo jestli se vrátíš do těch myšlenek a v podstatě tě to bude bolet dál. Ale pokud ty nebudeš jako poslouchat tenhle ten symptom toho těla, no tak ono se to projeví na nějaký hlubší úrovni a najednou jsme třeba těžce nemocní, vážně nemocní, jo? Protože my jako neposloucháme, no, ty příznaky. Takže, to je ono. Já ještě s těma plícema, vlastně já jsem se dostal s oboustranným zápalem plic do srdce. A když jsem pak psychosomaticky zjišťoval, co jsou plíce, tak je to obrovský pocit viny. A je zajímavý, že teď vlastně v rámci přístrojů, kdy měříme naše klienty, tak vlastně všem, co mají zápaly plic, všem, co mají respirační problémy, tak mají pocity viny. Trpějí velkýma pocitama viny. A já jsem si to dlouho taky jsem říkal, ale já to mám zpracovaný, já se ničím netrápím, já to, ale trápil jsem se. Pocity viny. Já jsem chtěl odjet někam na dovolenou, ale měl jsem pocit viny, že neberu děti. Jo? Chtěl jsem žít život naplno, jako třeba i takový, jako jsem v hotelu pětihvězdičkovým, užívám si dovolenou, ale nikdy nebudu sdílet jídlo, protože vím, že existují lidi, kteří mě třeba sledují a nemají co jíst. Takže já jsem měl z toho pocit viny. Jo? A tady ty podvědomí vzorce a podvědomí pocity viny vlastně ve mně vytvářel pocit takovej, že nežiju naplno, nedejchám naplno. A vlastně tam jsem si to uvědomil až po té nemocnici, sakra, já jsem si to nedovoloval. Já jsem nežil, já jsem pro všechny dělal všechno, ale sám pro sebe ne. Jo, tady dětem koupím cokoliv, všem, ale na sobě šetřím. Jo, a takový věci, že jsem si nedovoloval a takhle mě to vlastně dohnalo až tomu. Takže fakt ty pocity viny možná se i zamyslet, jakoby pokud má člověk problémy s dechem, že já třeba jsem měl i problémy s nosem, že jsem nemohl dechat, ale myslel jsem si, že to mám z boxu, ale ne. Kdykoliv jsem se něčím trápil v posteli, že jsem řešil něco, tak jsem automaticky okamžitě nemohl dechat. Jo? Takže tohle to uvědomí mě dostalo až do nemocnice, kdy jsem si to začal uvědomovat naplno, ale třeba když máme nějaký průvodce, který nám to ukáže a řekne nám, tak je to třeba jednodušší. Já jsem si vybavil ještě jeden příběh, za mnou přišla klientka jednou a přišla s tím, že teda jsem spolu mluvili po telefonu, no já už bych se objednala dávno, pane Horánek, ale já jsem měla dvoje antibiotika. Jo. A teď ona přišla a ještě jako furt dokašlávala. Jo. A já říkám, no nic, tak jsem se postavil za ní, takhle já koukám jako zpoza ní a teď já říkám, tyjo, kdo vás naštval? Tam vidím a teď jsem říkal, se vždycky jako propočítám ještě na nějaký časový ose. A říkám, vidím to tak dva měsíce zpátky, to byl tuším leden a vedlo nás to do prosince. A ona říká, říkám, a pracovního to bylo? A ona říká, no mě šéf řekl, jo, já tam jsem 15 let a šéf, tak mladý kluk cucák, jo, prej. A on mi řekl, že jsem neschopná. On mi v pátek jako řekl nějaký úkol, a on si myslel, že v pondělí ho bude mít jako hotový, jo. No a on mi řekl, že jsem neschopná, no tak já jsem jako normálně, mě se to tak dotklo, že jsem přemýšlel, že dám výpověď. Jo. A já říkám, no ale je potřeba, abyste se tohle toho zbavila, toho kašle. A vůbec není potřeba jako brát antibiotika. Říkám, je potřeba pochopit možná i to, proč on to jako takhle udělal, proč on se takhle zachoval, co vám tím jako zrcadlí, co si máte vyspracovat u sebe. A musíme udělat odpuštění. No to já neodpustím. To neodpustím. Aha. Prostě neodpustím. No až vlastně v momentě, kdy jsme s paní probrali, proč ten její šéf to pravděpodobně udělal. Tak jako si řekla, aha, no tak najednou jako byla svolná jako projít nějaký proces odpuštění. No a druhý den mi psala, že je bez kašlu. Takže pak si řekneš, OK, je to jednoduchý, jenom možná jako vědět, jak s tím pracovat. No jasně, když si to nemůže, tak nás tady nikdo neučil. Jak to máme vědět?
Takže není to jedno, je to úplně jednoduchý, ale ta naše mysl to dělá tak složitý. Prášky, antibiotika, nemocnice a co všechno, a přitom stačí jenom odpustit, anebo žít naplno. No jo, to nejde žít naplno, když tam máš prostě, a ne, nemůžu, a co oni si budou myslet. Jo. Jo. Ne, pořád tam jedou tam tyhle ty vzorce a musím říct, že do velké míry je fakt nesmírně důležitý, koho si vybíráme, jako, ať už za přátelé, za lidi, se kterými se jako stýkáme. A vůbec asi ze všeho nejdůležitější, možná ani tak není jako matka a otec, ty jsou tam jako někde na počátku, ze kterého vychází spousta vzorců chování, který je pak jako dobrý pročistit, ale potom jako co nás dál formuje, není matka a otec, jsme to my sami, naše zkušenosti, naši partneři hlavně. Takže to, jak my si vybereme partnera, a teďka poslouchám vlastně, jak ty lidi při těch masážích mi tam sdělují ty informace o tom, jako v čem žijou. A mnohdy jako vědí, že ten vztah už je třeba na konci, ale oni vlastně to pomyslné umírání vztahu natahují třeba na 5, 10, 15 let. No, přitom ten vztah jako takový fungoval třeba 5 let. No ale co se může vytvořit za 15 let dysfunkčního vztahu v těle? Když v myšlenkách a na duši nejsem šťastný, v myšlenkách si představuju, že by se měl být někde jinde a přitom tím tělem jsem tam, kde jsem, to je trápení, to je rozpor. To je přesně ten konflikt. No. A proto spousta těch lidí pro někoho je jako možná jednodušší jako nevzít tu odpovědnost za to, jakým způsobem přemýšlím nebo a žiju v tom, že pilulka mi pomůže. No nepomůže. Vakcína nepomůže. Jo? Takže je otázkou, jak to změnit. A proto jsme se Pepi potkali, aby jsme o tom natočili rozhovor a aby jsme to dali vědět. No. Super, já ti děkuju. Já tobě. Děkuju. Bolí něco někde? Ne, ne, ne. Zatím ne, opálený jsem člověk. Oh. No, proč je dobrý jako odblokovat vždycky takhle ty prsty? No. Takže vlastně třeba podle akupresury tady v těch místech, no. Vlastně když ukážu tenhle prst, no. Tak tady dole jsou dva body, které ovládají spodek zad. Čili když mě bolí spodek zad, to si krásně hezky pomoct tím, že si promasíruju tady ty místa a tady na konci chviličku podržím. Ty prodýcháš a uvolním, jo. Na druhé straně to jsem jim dělal na obou rukou. A jestli toto je spodek zad, představ si, že zhruba někde tady jsou lopatky, no a toto je jako krční páteř, hlava a tak. Jo, čili je důležité jako uvolnit, protože tady třeba u toho maličku je ramenní pás, takže když uvolním vlastně ten kloub a to lupnutí, to je jenom jako praskne taková vzduchová bublinka, to vůbec ne, jako neškodí kloubu, tak jak se říká. A tím pádem jako to hezky, už tohle samo o sobě, uvolňuje ten pohybový aparát.